správně, to je dobře. No, to není to jednoduché to obsáhnout, když si zrovna jedna ve směr. Hlavně ty jsi pomalejší než ty ovce a ten pes, že jo? Ale teď to dělá Čepinka krásně, teď jako fakt. Mm. Teď jak ona už se rozběhnou, tak ona už chytne adrenalin, ale předtím jako... Hledím na mě a točím to úplně... Zachránila to dobře. Perfektní, perfektní. Ale žádné předlávat tyčku. Ale Čepi to dělá pěkně. Čepi to krásně, úplně to zvládá. To si na stranu. Zíram úplně, to je dobré. Já to je rodinná pasačka. Mm-hmm. Květa z Bystřičovky se našli. Žádné agility. Bystřici založila farmu a budou chovat ovce. Bystřická ovce, ovčí farma. Květa Marianova. Jo. Tak to teda klobouk dolů.